Holečkova ulice se vine pražským Smíchovem od majestátní zahrady Kinských až po park Klamovka na jeho západním konci. Na dobu dávno minulou zde dávají vzpomenout dlouhé řady zdobených měšťanských domů. Klidnější tempo tu na vás dýchne i nyní. Hlavní tepny a metropolitní zhon vedou prostě jinudy. Jeden takový dům stojí i na křížení s Erbenovou ulicí. Zelené stromy podél slepé ulice vás každý den budou vybízet k pohledu z oken třípokojového bytu, který tu je na prodej. Vysoké stropy a historické prvky se v něm propojují v jeden celek s renovovanými částmi tak, že zde zůstalo zachované kouzlo původního místa. Je to vlastně stejná symbióza, která se vám nabídne i v celém širokém okolí. Ať se od této adresy vydáte kterýmkoliv směrem, jste během chvíle v parcích kolem Bertramky nebo Šalamounky, na Klamovce nebo v Husových sadech. Hned několik malých kousků ráje uprostřed velkoměsta. Do současnosti to pak také bude jen krátký skok. Přesněji tedy jedna zastávka tramvají přímo do centra pulzujícího Anděla. Tohle je ideální místo pro někoho, kdo ve svém životě chce tyto dva protiklady propojovat. Jestli to budete právě vy, to vám rád pomůžu zjistit. Stačí se ozvat. Ať se vám daří.